Jindřich Šavel, Novikom. Dobrý den, dámy a pánové. Je to příjemné vidět, že tolik, tolik lidí dorazilo po tom včerejším velmi zajímavém večeru, tak děkuju. A já se do toho dám. Moje téma je přínos integrovaného řešení řízení a zabezpečení sítě pro rychlé řešení incidentů. To je skvělý téma, protože je úplně nic neříkající, tak pojďme do toho. Já možná začnu úplně od lesa, jak dneska vidíme a vnímáme kybernetickou bezpečnost. Ten současný stav je zajímavý, protože na jedné straně máme technologie. Těch technologií je neuvěřitelné množství. Jsou to desítky dodavatelů a vy máte obrovský výběr, můžete si vybrat, co chcete. Samozřejmě je to o tom, abyste na to měli peníze, ale dokonce si můžete vybrat i z open source nástrojů. Ten problém ovšem přichází v tom, že ty technologie si koupíte. Ale pak jsou tady lidský zdroje. A u těch lidských zdrojů ten zásadní problém který vidíme v tom, že dneska nejsou lidé na trhu práce. Já nevím, jak vy, ale my s tím máme docela velký problém. A uh, musím říct, že tenhle problém uh, není jenom v Čechách, ale my ho vidíme i uh, vlastně i v zahraničí, kde působíme. Když už ty lidi ale stejně seženete a vy potřebujete vyřešit kybernetickou bezpečnost, tak ten problém je v tom, že většinou nemáte připravené ty týmy na to, abyste fungovali 24 hodin denně. Ano, to je poměrně zásadní rozměr, protože hekři nespí, dost často jsou v inverzních časových zónách a jestliže vy teda už v okolo té 5. hodiny chcete jít domů, tak prostě nemůžete na internet pověsit cedulku, úřad nefunguje, teď prosím neutečte. Takhle to není. A tohle je jeden ze zásadních problémů, který vidíme v kybernetické bezpečnosti. Ono to pokračuje dál. Ten další problém, který to násobí, že i když se vám ty lidi podaří dát do budžetu a vy je zaplatíte, tak jsou to znalosti. Ono se totiž ukazuje, že v současné době naprostá většina síťových a jiných administrátorů nejsou trénováni na to, aby rozeznali bezpečnostní a provozní incident. To znamená, že oni, něco se tam děje, ten monitoring to hlásí, ale já vůbec nevím, co to znamená. No a pokud teda náhodou se vám podaří sehnat nějaký peníze na školení, vy ty lidi vyškolíte, oni mají nějaké individuální dovednosti, tak ještě nemáte vyhráno, protože pak se ukazuje, že oni zase nejsou vycvičeni na týmovou spolupráci. To znamená, že oni neví, jestli to můžu vypnout, jestli k tomu mám kompetence, co se děje. Takže vidíte, že všichni vám sice nabízíme technologie, ale pokud k tomu nebudete přistupovat komplexně, tak si něco koupíte a pak to bude někde ležet a možná, když přijdete do práce, tak se na něco podíváte. Ale ke kybernetické bezpečnosti to bude mít relativně hodně daleko. No a co s tím? Má to řešení? Samozřejmě, že to má řešení. Je to něco, čemu říkáme nějaký optimální model bezpečnosti. Je to věc, na které, nebo téma, na který my se bavíme s velkým množstvím partnerů, kteří jsou technologické firmy, jsou to poskytovatele řešení s, vlastně SOC, to znamená Security Operation Center. A všechno to vypadá k tomu, že to spěje k něčemu, čemu se říká pokročilý model bezpečnosti. On je v podstatě jednoduchý. Dělejte to, co děláte do dneška, tak to dělejte pořád dál, to znamená, zajištěte si provozní potřeby sítě, dělejte to in-house. Samozřejmě můžete něco i outsourcovat. To znamená od 8 do 17. Nicméně bezpečnostní potřeby. svěřte odborníkům, posky, poskytovatelům služeb, který jsou připraveni na to, aby fungovali 24 x 7. Když se na to podíváme trošičku do podrobná, tak vlastně organizace mají dneska konvenčně zvládnutý takový ty běžné věci, jako je. Základní zpráva sítě a stanic. Samozřejmě musíte fungovat tak, že si umíte zasítovat písička, úplně stejně umíte, byli jste donuceni na si firewally, takže zase umíte je zpravovat, dělejte to dál. Naučili jste se instalovat antivirusy. Tak proč byste v tom nepokračovali dál? Dokonce máte různé fragmenty infrastrukturního monitoringu, který je možný použít. Kde ale vidíme, že už jsou prostě ty limity a čemu je třeba se věnovat, to zná je to nezvládnuté nebo podceňované je oblast síťové vizibility, obecně vizibilita IT asetu. Vy nemůžete chránit vaše sítě, pokud neznáte, jaký jsou vaše asety. Nevíte, co tam máte. Tak těžko můžete stanovit nějaký strategie ochrany. Další věc, která tam je, je vlastně kompletní zpráva IP adresního prostoru. Tato věc je podceňovaná a ona vychází z toho, že prostě všechny ty IP plány máme někde v Excelových tabulkách, jen tak mimochodem, pořád se jeví, že prakticky 95 zákazníků používá Excelové tabulky na podobné věci a to je poměrně problém, protože to je odtržený od reality. Pokud si to připojíte na nějaký real-timeový monitoring, tak zjistíte, že to takto není. To řešení jsou v podstatě dílčí pouze, to znamená, buď to jsou to na jednu stranu nějaký open source nástroje, což je celá řada nástrojů, určitě vám s tím třeba docela dobře pomůže Microsoft, ovšem on zase není úplně heterogenní. To znamená, na trhu jsou specializované nástroje, takzvaný DDI, který umějí integrovat zprávu adresního prostoru DHCP, DNS, a ty nástroje jsou pěkný, ale upřímně jsou velmi drahý. To zná, v praxi si je kupují jenom ty největší korporace. No ale ten ještě větší problém, který vidíme, je řízení přístupu do sítě. To je oblast, která bývá podceňována, protože většina těch zákazníků dneska ví, že si musí chránit klienty, že si musí, nikoho nesmí pustit do sítě, to nám pořídí si firewall, ale tím to končí. Ve většině sítí se píchnete do sítě, dostanete DHC, komunikujete. Takže tady tomuhle je potřeba se věnovat, tak abyste skutečně tu síť dostali pod kontrolou. A tohle jsou věci, které musíte udělat u vás. To je váš domácí úkol. Když se podíváme na tu druhou stranu, tedy bezpečnostní potřeby sítě, tam v podstatě jde o to, aby někdo pro vás dělal pokročilou detekci. To zná vyhodnocení provozu postavené na síťovém provozu na jedné straně. Ať jsou to prostě všechny základní síťové služby, ať jsou to informace o datových tocích a podobné věci, ale samozřejmě informace o klientech, infrastruktuře. To znamená to, co potom můžete pozbírat ve formátu například syslogu a podobně. Tohle všechno vám pomůže, abyste nad tím tedy udělali nějaký bezpečnostní dohled a tady se právě nabízí ta služba Security Operation Center, která potom vlastně využívá takové ty nástroje typu log management, CM a podobně. Aby tohle všechno fungovalo, tak tady chybí poslední věc a to možno zajistit incident response. K čemu vám bude to, že budete na všechno koukat, budete všechno vidět, když nebudete schopni reagovat? A právě tady vidíme, že služba SOCU, bez integrovaných nástrojů řízení sítě zákazníka nedokáže aktivně a samostatně řešit incident response, což je poměrně zásadní problém. A jen tak mimochodem naprostá většina soků, která je dnes postavených, je v pasivním režimu. Oni vám velmi dobře řeknou, že máte problém, ale nedokážou samostatně reagovat, nedokážou rozhodnout o tom, jestli to zařízení můžou izolovat, potřebují vás k tomu. Uh, takže pojďme se na to podívat, co s tím. Uh, Ta bezpečnost formou služby, samozřejmě uh, ty poskytovatele, kteří, uh, kteří dneska rostou na trhu, uh, tak se zaměřují na takové tři hlavní oblasti, první věc jsou Managed Security Services, oni fungují jako tzv. MSSP, nebo Managed Security Service Providers. A nahoře někde je SOC a ten používá celou řadu nástrojů. Uh, vedle toho pro vás může být zajímavý i cloud security, ale mnohem zajímavější asi budou security expert services, to znamená, aby vám to někdo oskenoval, aby vám pomohl s bezpečnostní dokumentací a podobně. Uh, tohle je teda někde, co nemusíte budovat, co můžete potenciálně využít jako službu. Vedle toho ovšem, uh, tak, snad se trefím. Jo. Vedle toho u vás ve vaší síti potřebujete budovat nějaké věci, to znamená, máte síť, která spotřebovává služby infrastruktury vašim klientům. No a protože všichni jsme připraveni na internet, tak jste si museli právě vybudovat onu ochranu perimetru a ochranu klientů. Nad tím vším potřebujete aspoň základní monitoring který se skládá z infrastruktury, z L2, s Flow, z aplikačního monitoringu a tak dále. A tohle všechno můžete rozšířit o pokročilý monitoring, který vám umožní vybudovat například behaviorální analýzu sítě, případně klikám, klikám, nedoklikám se. Tohle funguje taky? Jo. Okay. Velkým zeleným, tak už je to lepší, děkuji. A právě nad tím vedle třeba behaviorální analýzy nástrojů pro síťovou vizibilitu. Je také nezbytné budovat integrované nástroje pro zprávu. Jinak se vám stane to, že sice všechno uvidíte, budete vědět, že máte průšvih, že tam máte loupežníky v síti, ale teď nastane chaos, protože vy nebudete mít nástroje, jak udělat okamžitý incident response. To znamená, vede to k tomu, že je zapotřebí k tomuhle integrovat nástroje typu DDI, to znamená to, co se vám postará o komplexní síťové služby a Network Access Control. Samozřejmě, když máte vzdálené lokality, máte infrastrukturní monitoring, další věci, potřebujete aspoň pozbírat si slogy, který pošlete někam nahoru do toho centrálního centra, kde se to, nebo bezpečnostního centra. Pro nás jako pro Novikom je toto zajímavé, my se snažíme integrovaným produktem tyto věci zabezpečit. Vedle nás potom může fungovat celá řada firm, jako je Flowmon, jako je Grey Cortex a podobně, které dokážou pomoct s tím síťovým tokem. Tohle všechno se potom připojuje právě na oblast Managed Security Services, to znamená nějakému provideru SOKu. Když se na to podíváme a schrneme to, na jedné straně je vaše síť, kde pokud se vám podaří udělat vlastně integrované nástroje zprávy a monitoringu, dokážete všechny data posílat nahoru tomu providerovi soku, který může velmi jednoduchým způsobem na základě zjištění těch dat, který tam pošlete, provést okamžitě incidence response. Toto je velmi zajímavý a ty přínosy jsou znační. prvé, jako zákazníci můžete okamžitě využívat špičkový znalosti Cyber Defense. To je klíčový. Prakticky nikdo, nejenom z veřejného sektoru, ale i v soukromém sektoru, je velký problém dát dohromady pět kvalifikovaných odborníků, kteří budou schopní na směny se přetavat z hekry. A ten veřejný sektor navíc vypadá tak, že i kdybyste si je pořídili, dali do budžetu, vytrénovali, tak stejně velmi pravděpodobně pak vám je v podstatě přeplatí soukromý sektor. Takže pokud nejste zrovna ministerstvo obrany nebo ministerstvo vnitra, tak si myslím, že toto bude úplně normální model. A samozřejmě vedle tohodle provoz 24x7 a okamžitá reakce na bezpečnostní incidenty. To je ten klíčový přínos tohohle modelu. A dále obrovský úspory, investiční. Vy, není nutné, abyste si pořizovali veškeré bezpečnostní nástroje. A na té druhé straně opět OPEXové optimalizaci. To znamená, nepotřebujete zajistit kvalifikovaný tým, abyste fungovali 24x7. Takže tenhle, tenhle model se jeví jako, zdá se, jediný udržitelný ekonomicky do budoucna. A je to zajímavé, protože tak, jak to vidíme i v zahraničí, i ono se jednou stane, že security bude součást konektivity. Přesně ty služby, o kterých se tady bavíme, tak budou součástí konektivity. Jak my, kde se tam vidíme, jakoby náš nástroj, jedné je provozně bezpečnostní nástroj, který je na toto připravený už dneska. To znamená, že skutečně my zavádíme pořádek v síti, zjednodušujeme potřeby síťové zprávy a potřeb zabezpečení přístupu do sítě. Mimo to, protože máme flexibilní a distribuovaný model sítě, tak vám pomůžeme se zajištěním komplexním sběru informací, nejenom z provozu základních síťových služeb, jako je DDI NAC, ale z L2 monitoringu, informace o datových tocích ze všech lokalit, jako je NetFlow, IPFix, ale dokonce vám pozbíráme ze všech lokalit syslogy. Tohle všechno dokážeme z jednoduché univerzální aplience poslat do SOKu, kde opět skrze integraci jsme schopni zabezpečit okamžitý incident response. To znamená, bez problému můžeme zařízení, které je závadný, izolovat, případně odpojit. Když se na to podíváme jinak, co to je IDDNet, já bych, je to unikátní nástroj v tom smyslu, že to je jediný nástroj, který kombinuje oblasti DDI a NAP na trhu plus síťovou vizibilitu. Tohle všechno vlastně se nám podařilo díky tomu, že jsme zintegrovali ty bubliny barevné, které tam vidíte. To znamená, jsou tam věci pro základní síťovou zprávu, jako je IPAM, DHCP, DNS, jako je kompletní Network Access Control, jako je totální síťová vizibilita, real timeový L2 monitoring, abyste viděli, kde ty zařízení jsou, komunikace s aktivními prvky a samozřejmě tohle všechno umíme pro BIOT, pro wi a je možné to použít i pro zavedení pokročilých síťových politik. To znamená, pokud potřebujete, uvažujete o prevenci ransomwareu, jsme schopni vám nastavit a řídit síť tak, že jednotlivé zařízení v rámci výlan na sebe neuvidí. Samozřejmě jsou tam další věci, jako integrace na všechny další možné nástroje pokročilé detekce a především je to součást nedílná součást aktivního soku. Máme už dnes partnery, který poskytují služby SOC, kdy Ednet je jedna, jedna noha toho soku nedílná, ta druhá je potom ten vlastní sok. Takže to jenom tak, abyste velmi stručně se podívali. Máme obrovskou výhodu, že máme vlastní technologie. Já se o tom teď nebudu hovořit. Máme vlastní Gridovou platformu, dokonce vlastní komunikační protokol a vlastní zabezpečení design apliencí. Tohle všechno nám pomáhá dát velmi cenově dostupný distribuovaný model. To znamená, že pokud máte podřízené organizace, máte jí desítky a teď řešíte, jak je všechny zabezpečit, s jednou naší krabičkou připojíme na váš centrální systém v cenových relacích, který byste jinak nedosáhli, kdybyste tohle všechno chtěli dosáhnout pro ty jednotlivé organizace například. Když se podíváme dál, jenom ty vlastně, proč si zákazníci jednet kupují. Je to především kvůli té visibility vizibilitě a L2 monitoringu. Jsou to úplně nové pohledy na zprávu IT asetu. Máte možnost vlastně dát vazbu mezi zprávy IT aktiv a vztah na klíčové procesy organizace. To znamená, než něco vypnete, můžete se podívat, jaké budou dopady, co se třeba zastaví. Elva Monitoring úžasný nástroj, který vám v reálném čase říká, kde to zařízení je fyzicky, včetně úplné historie, je možné to použít pro forenzní audity. Klíčový řádový snížení pracnosti. Ten nástroj je skutečně unikátní v tom, že veškeré ovládání sítě, tak jak jsme ho tady řekli, máte na jedné obrazovce. To zná to, co většinou v sítích se dneska dělá ve třech, čtyřech systémech, trvá vám to 12, 20 minut, dělají to různí administrátoři, tak tady udělá jeden operátor za řekněme 10, 20 vteřin. Uh, obrovská věc je standardizace činností, uh, kdy máme všechno tohle aplikačně zapouzřený a uh, je to auditovaný. To znamená, organizace už se nemusí bát na to, že ten jejich mega chytrý člověk, uh, odejde na dovolenou, nebude dostupný, uh, protože tady je velmi jednoduše vám pomůže další, další dodavatel, další operátor, který ho můžeme jednoduše zabezpečit. Uh, DDI NAC, o tomto je jasný, možná bych zmínil NAC, uh, který je velmi zajímavý v tom, že je snadný na zavedení. A uh, vedle Full 8021X, to zná plné podpory suplikantů, máme k dispozici tzv. Mac autentizaci s ochranou. Jinými slovy, snažíme se bojovat proti Mac promiskuitě u všech těch zařízení, které uh, nepodporují suplikanty. Uh, Celá řada dalších věcí mohl bych tady povídat dlouho. Zmínil bych ještě to, že skutečně schopnost okamžité reakce díky integrace na ty nástroje pokročilé detekce a podpora konceptu aktivního soku dělá Ednet čím dál tím víc žádaný. Já už bych to jenom shrnul, v čem to tedy je jiný. My máme vlastní technologie, díky kterým jsme naprosto flexibilní v tom, jestli to je malá organizace, velká organizace, jestli to je centrální nasazení, distribuovaný a tak dále. Vedle toho máme taky nadstandardní provozní spolehlivost a škálovatelnost díky našemu gridu, ale především nadstandardní bezpečnost. Jak na úrovni našich apliencí, datového přenesu celé architektury. Když to tedy schrnu, je to unikátní propojení oblasti DDI a NAC a nově i SOC. To znamená, je to DDI nástroj, který je komplexně doplněný o, ne o plný Network Access Control, který je optimalizovaný pro rozsáhlý a distribuovaný sítě. Pomocí Ednetu skutečně posouváte sok do úplně jiné úrovně, do něčeho, čemu říkáme aktivní sok. Tak, já jsem měl původně mluvit takovou dobu, jakou jsem mluvil, nevěděl jsem, že budu mít tolik času, tak já myslím, že to je skvělý, že si můžeme dát všichni kafe, ale protože máme třeba dvě minutky, tak se klidně zeptejte. Děkuji. Je to tak, mohu s tím jedině souhlasit. S oběma těmito prohlášeními, jak s kávou, tak s dotazy. A jsou nějaké dotazy? Nejsou, bude tedy káva, pokračujeme v 10 hodin 50 minut a díky moc. Děkuji. Děkuju.